Dnes lidi, vítejte u dalšího videa, my jmenuji Marvix a dneska tady máme další epizodu z Mineru. Jak jsem vám slíbil, jak jste možná podle miniatury nebo titlu dnešního videa poznali, dneska odbouchneme náš starý dům TNTčkama. Mám tady pár TNTček, není to úplně moc, ale byl docela rezidenclý pro to sbírat ty TNTčka, takže si myslím, že to bude snad dostačující. Mám tady pár TNTček s tím, že asi půlka jednoho shulkru půjde na tu skleněnou kopuli, půlka shulkru půjde semka. Půlka shulkru půjde tady a přemýšlím, že tu gunpowder farmu zatím necháme, protože ji možná v budoucnu využijem. Uvidíme, jak to vystačí s tím týčkama. Kežme, začal bych tím, že rozbouráme tuhle tu první část, kterou tu máme. No, tady ten náš důl, nebo jak bych to nazval, dejme tomu důl. Takže jako první věc, co uděláme, že to tady úplně totálně zlikvidujeme. My tady máme ještě vlastně tu inside místnost, kterou můžeme zbourat. Neměli bychom tu mít žádný věci, doufám. Jako trošku mě mrzí, že jsme to nedodělali, protože to tady vypadá docela jako pěkně. Ale je mi líto, tenhle místnost musí pryč, nedá se nic dělat. Předpokládám, že se nerozbije úplně celý, protože ty TNTčky nemají tak velkou sílu v overworldu, jako třeba v nedru, na nedrecích, které jsou poměrně jako slaboučký a nejsou moc odolný proti TNTčkům. Můžeme to tady zkusit aspoň trošku naházet, trošku poodpalovat, uvidíme, co se s tím stane. Potom si to samozřejmě půjdem čeknout, že jo, protože mě fakt jako zajímá, co z toho vznikne. To sklo nahoře asi můžeme nechat, to sklo tam může zůstat. To mě tam asi úplně trápit nebude. A spíš teď bude záležet na tom. Já doufám, že ty TNTčka se všechny propojí. Jakoby teoreticky by měly. My tady máme něco v čestkách. Možná jenom v tyhle jedný. A tam očividně není nic důležitého, takže to asi v pohodě. Ok, tohle z toho samo o sobě by mělo udělat nějakou menší explozi. Menší. Samozřejmě to nebudu odpolovat teď, ale budu to odpolovat všechno naraz. Celou tu subbudovu, celou naši katedrálku tady malou, budu odpolovat naraz. Takže jsem z toho trošku nervózní a bojím se, že crashnem celý miner. Ale je to worth it to zkusit. Tak, ok, začneme asi od spodu. Asi nemá cenu ty TNTčka pokládat tady po celý ty vrstvě dole. Můžeme tady možná naházet jen takhle jako jednoduše pár TNTček. A spíš uděláme takhle lineu po těch schodech. Možná dvojitou? Možná dvojitou ne. Až tolik TNTček momentálně nemáme k dispozici, jo? Musíme trošku šetřit ty TNTčka. A potřebujeme to tady nějakým způsobem vymyslet tak, aby se to propojilo, ale abychom neutratili všechny TNTčka jenom kvůli tomu, že to potáhneme nahoru po schodech, jo? Jako to nutně nemusíme. Tak, ok, máme napojenou první část, ještě to vydrame úplně nahoru, plus si TNTčka dáme takhle ještě do kříže, uvidíme, co se vzní dnes a oněho stroj, jsem fakt extrémně zdravý. Tak jo, schodiště máme tak nějak dodělaný, plus nám tady ještě zbývá dost velká část, co se týče tohohle. Asi ty TNTčka dáme úplně na celý okruh a potom je prostě spojíme tím křížem. To je podle mě jako nejlepší věc, co můžeme udělat. A nebudu vás určitě trápit, uděláme to určitě mimo kameru, takže pane home, můžete to vystřihnout. Ok, tohle se už vypadá poměrně úctihodně a myslím si, že to tady můžeme v klidu napojit a můžeme to zkusit odbouchnout. Jsem fakt zdravej. Kudy to povedem? Tudy. Tady to můžeme odbouchnout a poletíme třeba tamhle na ten strom potom. Hned jak to odpálíme, tak poletíme na ten strom, mám z toho hrozně velký strach. Ale věřím tomu, že to nějak fitnem. Jdeme na to. Oh boy. Ne, pane creepere. Oh boy. Ok, jak se to pomaličku ničí, to je mega. Proč to tam zůstalo? Jo, nezůstalo. Ok, dobrý den, pane skeletone. Mám trošku FPS lagy, decentní FPS dropy. Ok. Dobře, zbavili jsme se toho docela úctě hodně. Možná bychom ještě mohli potom tohle vršek nějakým způsobem týčkovat. Ale to si můžeme nechat potom na stream. To asi nemá cenu nikomu hrotit ve videu. A můžeme pokračovat dál, jako FPSka jsou fakt jako pain teďkom. Tak, tady samozřejmě musíme taky dát nějaký TNTčka, jo? Tady definitivně musí být nějaký TNTčka, definitivně. Jako není šance sem žádný TNTčka nedat. Tak, došli mi TNTčka u mě, to samozřejmě nevadí. Samozřejmě si SMK ještě trochu podpoříme. Ok, tohle to bude asi trošku zajímavější. Jsem zvědavý, dopadne celkově tenhle ten tunel, protože to by mohlo být hrozně to by mohlo dopadnout fakt mega zajímavě, tenhle ten tunel. Tady můžeme podpořit TNTčka, my chceme, protože jakoby máme těch TNTček docela dost. Čekal jsem, že to využijem trošku víc, takže můžem s nima trošičku plítvat s těma TNTčkama. Jakoby proč ne? Tak, tady bude trošku problém, protože je tady ta voda, takže tady je důležité to potom odpalit asi z druhé strany nebo něco. Protože nechci, aby to moc ovlivnilo tu vodu. Protože jakmile se odpalí ta voda, tak jsme docela v řiti, že jo?
jakmile se odpalí ta voda, tak prostě to je docela bad. To není úplně dobrá situace pro nás potom. Tak, pane inženďáku, máte to spočítaný, je mi líto. Nedá se nic dělat, pane inženďáku, nedá se nic dělat, bohužel. Ne, to jsem nechtěl. Ne. O tohle se vede v životě bavit. Marcel umřel! Já jsem tady měl pejska! Ne! Marcel je mrtvej! Kde byl Marcel, WTF? Ok, Cashme, tohle se vypadá docela zajímavě. Tohle se vypadá docela zajímavě. Ale tohle co jsem nechtěl. Tohle jsem přesně nechtěl docílit. Oh boy! Já, oficiálně o mě můžete říkat, že jsem největší idiot na světě. Tak, tady to můžeme ještě zničit, tady mám akorát nedavarty, to je docela v pohodě. A tady to můžeme teoreticky taky zničit. Oh boy. Dobře, to se stává občas tohle z toho. Nebudeme se o tom vůbec bavit, že jsem jako neandertálec, lobotom, idiot, hlupáček, jo? Nebudeme se o tom vůbec bavit, vůbec, ani trošku. Dobrý večer. Javo má večer takhle kde vidět, že Javo hodně starý už. Nevidět, že Javo hodně starý. Jestli má večer ve 3 odpoledne, tak to už je hodně bad, Javo. Sorry, pane Skeleton. Můžeš si za to sám, Skeletone. Můžeš si za to sám, bráško. Je mi líto. Ej, tohle jste actually hustý. Tohle jste actually fakt hustý. Wow, OK, máme zničenou další část našeho domečku. Už nám tady nabíhají zombíci, což není úplně adekvátní. Ale naprosto v pořádku, tak. Můžete mi říct, co se stalo tady? Nelagujeme server? Ne. Javo, nevím, jak by... Javo, nevím, proč by měl lagovat server. Kámo, ne. Nelaguje server, naprosto v pořádku, Javo. Nic nelaguje, vůbec se neboj, Javínko. Všechno je v pohodě, všechno je v pohodě. Všechno je pod kontrolou, kámo. Všechno je pod kontrolou, Javínko. Všechno je absolutně pod maximální kontrolou. Mám nad tím dozor, vůbec nebo Javo. Je tady zkušený profesionál v odpalování domů. To jsme viděli u Moriho, že už jsem to zvládl, jako u Moriho odpálit poměrně bez vedlejších škod, kromě Moriho psychické stránky, ale to je v pohodě, to se nedá nic dělat. Když tady odbouchneme uprostřed ty TNTčka, znamená to, že osvobodíme ty villagery a budou mít volný život potom. Když si stěhujeme, tak je teoreticky můžeme osvobodit, že jo? Jakože nám to až tak vadí nebude. Javo se rejoinuje kvůli mě, promiň Javo, promiň Javínko, já jsem nechtěl, slibuju, že jsem nechtěl. Hele, tohle je pro ty vesničany, jak kdyby byl záchranář, tak možná umědět, asi jo, asi to bude netem, Javo. Asi to bude netem, Javínko, nevím, co se může dít, to bude internetem, to bude internetem, Javo. Vlastně my osvobodíme ty villagery, díky tomu, že jim tady máme TNTčka, tak je díky tomu osvobodíme. Takže to je vlastně dobře. A to je hrozně důležité osvobodit villagery. To musí ho přežít, čete. To musí ho přežít. To musí přežít i villagery. Villagery. Možná tady dáme ještě pár TNTček. Ne moc, jen tak jako takový decentní množství. Jako zažili jsme tady toho hodně s tou farmičkou, ale nedá se svítit. Nedá se svítit, bohužel. Musíme jít zase o dům dál, nejde nic. Farmička bohužel musí zemřít. Doufám, že tady nikde nemáme rest, že by se to zase zapálilo milem. To by byl fakt nerad. Počkej, opatrně. Tak, naprosto v pořádku. Teraz ně, OK. Javínko, byste to teďkom nelaguje. Nevím, čím to je, že předtím si by to lagovalo, teďko mu to nelaguje, čete, upřímně. Nemám se menší tušení, čím to může být. Fakt netuším vůbec. Jdeme na to, jdeme to odpálit. Jdeme na naši plošinku koukací. Přemýšlím, že ho se nebude moc vidět. Mohla bys mi půjčit rtěnku, mami? Protože chci aspoň vypadat hezky, až mě bude štít příště zase. OK, vypadá to, že jsme tomu dali do zabra. Podívejme se, jestli přežil nějaký villager. Já mám taky pocit, že nepřežili ani vůbec ty jich jako zapřížovaný celý, upřímně. OK, mám pocit, že villageri nepřežili, ale měli šanci na přežití, měli šanci se osvobodit. Je mi líto, villageri, nešlo nic jiného dělat, nešlo nic jiného dělat, kámo, bohužel. Je mi líto, villageri, je mi líto. OK, tak jo, teďkom. Ale Já bych na to možná přišel. To není dobrý. Už vím všetko. Co tím myslíš? Nevím nic, blafuje. Blafuje, čete. Blafuje. Ovečky musí zemřít, nedá se nic dělat, tyhle si ovečky to mají spočítaný. Hele, do dneška
ty losy ovce se narodily a žijí v zajetí. Takže pro ně je osvobozující to, že umřou, že jo? Pro ně to je osvobození, že? My osvobozujeme ty nevinný ovečky, chápete? Marve! Oh, dobrý den, pane Javínko, dobrý den. Já tě vidím. Já, Marvíku. Ahoj. Jak se máš? Dobrý, zrovna likviduju svůj domeček. Co děláš ty, Javínko? Prečo? No, protože se stěhuju, viď? Kde se stěhuješ? No, už mám jakoby plácek novej. Jo, já jsem právě pod spawnem. Pod spawnem? K tomu ver. Co děláš pod spawnem? To nevieš, čo sa tu deje pod spawnom? Ne, neviem. Sa. Dobre, potom ti to ukážem. OK. To je môj projekt, ktorý už mesiac trvá. Ale ešte... Jako nejaká minihra nebo nieco? Ne, to ešte nikto nevie. To iba ja viem. To ešte neprezrádzam. Takže budú první, ale... co to uvidí? No, uvidíš... Nie, to není ešte spustené nič. Tu ešte poriadne nič není, len... Dlho trvalo, kým som urobil tú prípravu. Obrovská diera je pod spavnou, víš, ale pst. OK. Můžeš pozdravit do videa, Javinko. Když už to tady jdeš odpálit, můžeš pozdravit do videa. Já prídem odpalit. Jo, já to tady zatím plním, to je v pořádku naprosto. Dobré. Zdravím do videa a idem. Počkaj, já si potrebujem ale zobrať normálne na odpalovanie nový odpalovač. OK. Nebudem odpalovať starým, pretože Marvovi musím predsa... Ísť všetko s novými vecami. Ano, ano. Sekundu. Já jsem ještě ten mladoučkej, který má rád nový věci, no. Až na whisky, whisky mám rád starší. Ó, whisky, dal by som si whisky. Já jsem si spravil tieto nožničky na vlnu. Tak s tím to asi nezapálí. To si ti bude hodit vzhledem k tomu, že jdem odpálit moji farmu na vlnu teďkom. Jo? A nechceš 64 TNTčok doniesť? Jo, můžeš. Já to vidím tak, že skočím tak na 10 FPSkách teďkom s tímhle. Tady je fakt hrozivý TNTček momentálně. Já doufám, s tím počítám, že ho schodíme. No nič, Marve, musíš mi dát zapalovat, že nikde nemám. Já mám, v pořádku. Jako tolik TNTček jsem ještě na mineru podle mě nevyužil. Nejde poznat, že je to trošku rozbitý třeba? Víš co, ještě nie, a kde jsi teraz? V té takové zelené budově. OK, a vlastně vidím cez okno samé TNTčka. Čím to asi bude? No nič, dobre, tak to tu zaplním ovcami, TNTčkami. Yes, můžeš. A asi ty TNTčka dovedeme až k tomu hřbitovu a odpalíme rovnou s tím hřbitov. A máš tolko TNTčok? A ještě mám nějaký TNTčka. Jako tady je to úplně plný TNTčkama, kámo. Celý tenhle sem prostor je úplně plný TNTčkama. Nevím, co špatného by se mohlo stát, určitě to nekrešne, neboj se. Já se bojím, aby som to nezapalil. Ako sa dokáže TNTčko zapalit? Creeper to může zapálit. Aha, Creeper. Creeper, jasné. Já dám tejto ovečke jedno TNTčko, to sa mi páči. Dej ho tam, chudák ovečka. Abo medzi každú ovcu dám TNTčko, to bude fajn. Proste nech mám rovno už aj niečo opečené. Sice to bude asi roztrhané. Ale tak můžeme hledat kousky oveček potom, že jo, jako další díl. To není vůbec morbidní naštěstí. Ne, ale mám... Ne! Já jsem tu někde zapadl ku tebe. Kam ještě, že jsi tam nezapal to TNTčko, aby jsme byli mrtví oba. Kamu, já zomrím! Jak to? Co tam děláš? Já tu mám samé těto, zombíkou. No. Mám se jít vyspat? Já se jdu vyspat. Já jsem vnutri mezi TNTčkami, mě to... Vlastně nejdu, já jsem si odpal postel. Dobré. Mám to zapálit? Ne, já jsem vnitř. Marve. Nezapaluju to, v klidu. Já tu mám fighty so zombíkmi, další zombíci, kamo, to je asi 10 zombíkov. Jich tady je raketa, no. Dobré, už jdem hore. Doufám, že mě nezhodia. Jako chodí s tady blbě skrz ty TNTčka, no, to je pravda. Dobré, já už jsem pri ovcách znova. Já už dělám cestu ke hřbitovu. Ty bro, to čo by bylo, keby jsem tuto zomrel? Jako podle mě bys přišel o věci, kdybys tam přišel v těch TNTčkách. A kde máš nový plácek? Někde ďalej? Já ti opak ukážu. Mám ještě 5 TNTčok. Pojď, ještě musíme do hřbitova. Na, tak já ti hodím, tady máš tak. Ženku, bardzo. Já zakopem TNTčko. Není tam nějaká mrtvola? Tady je mrtvola. Viděl jsi můj hřbitov nebo ne? Koukej. Jo, ty tu máš rybičku či čo, tady mám jednu mrtvolu. To jsem já. To poriadně musíš. Tak je to hřbitov, musíme ten hřbitov pořádně vykopat. Ani kousek TNTčka nesmí přijít na zmar. Zatím je fajn, že tu nejsou žádný creepry. Já už jsem jich pár zabil, už jsem měl docela close cally párkrát. Neříkám nic, já mám docela low FPSka už teď. A už to tu je. Je tu creeper. A někdo tu po mně pálí ještě, jak má ku tomu creeplovi. Mám pocit, odpálí. Že už nemáme TNTčka. Já mám 16 ještě. Tak to tady naházej. Počuj, a čo keby to odpalil creeper? Tak jo, nech ho to odpálit. Můžem to?
Můžeš. Tady mám mimochodem kukátko. Nemám. Obsazíno. Kde je? Počkej, kde je? Nahoře. Krypel, pojď sem. Kam ti utek? On ho zabil, ten kostlivec? A nešel... No, možná... Počkej, tu je ďalší. Ne! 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 Kamo, ja zomriem! Javo! Kde si umřel? Na nejakom chodníku mňa to odpadilo mami, a mňa zabil malý zombie. Aspoň vypadat hezky, až mě budeš chtít příště zase. Jo, tam mi aspoň zober veci, prosím ťa. Seberu ti ty veci, yes. Ja sa vyspím zatiaľ a idem metr metrom ku tebe. To ten malý zombie mňa to odpálilo ďaleko. Zostalo mi 1,5 srdiečka. A potom zrazu tam nabehol ten malý zombie. Neříkejte to nikdo Javovi, co sa tady stalo. Čo stalo? Nic sa nestalo. Ne! Marve? Jo? Ja teraz neviem, či si to dobre šimol na tom tvojom streame. Marve! Co myslíš, Javo? Nic se nestalo. Dúfam, že tam mám tie veci. Jo, nejaký, určite jo. Kamo, ja som tam mal brnenie, všetko. Jo, brnení tady je. Počkaj, ty si na ktorej? Ty si měl diamantový brnení? Áno. Jo, tak to tady je, to je v pohode. A měl si elitru nebo ne? Co když už není elitra? Není elitra? Je elitra, neboj sa, všetko. Mal som tri veľké tieto, dôležité krompače. Okej, počkej. Jeden netherite a dva diamantový. Áno, yes. Áno, potom lopatka, klasika. Jo, lopatka tu je. Sekirka, meč, jasné. A boli tam asi 5 stakov týchto hliny a také somariny, to už... Elytra a ten trojzubec, tady je. Áno, dúfam, že idem správne. Ja si dopodívať, jakou díru to tady... Kámo, to úplne zmizlo. To úplne kompletne zmizlo, úplne všechno. Tady nezůstalo jediný dřevo. Tady doslova nezůstalo vůbec nic po téhle budově. Vůbec. Ty kráso, to je pěkné. Som u Moriho? Asi u Moriho som. Tak musíš dál kousek. Tak já pro tebe skočím do nedru. Já, podle mě idem dobře, či? Ne. Tak, jdu do nedru, Javinko. Ahoj. Však tu som bol, kamo. Tak, já se omlouvám. Tak pojď. Ty si mal zničený portál, že? Jo. A tým pádom ma to dalo na druhý najbližší. No, udialo nám to nový portál, to nevadí. Aha, tak nie, tak tu som bol teda, dobre som bol. Co říkáš na môj nový dům? Ja si myslím, že je pekný. Ďakujem. Ono... Ešte mám akože, hele, je to taký Javo, krásny design. Javo, pak si budeš pro veci, ale přijde mi ako dobrý nápad, koukej. Ja tady mám slepičky. Myslíš, že je dobrý nápad, že sem krát pár TNTček? Ja si myslím, že to je vynikajúci nápad. Toto by ma nenapadlo, Marve, ale súhlasím s tebou. Prežije nejaká? Ne. What? Ale ovce prežili, takže ovce jaký zlikviduju. Kletila do vzduchu. Máme meso, Marve, máme meso. Nice. A jinak tady už zvířátka nejsou, bohužel. Ale dobre. Mám tady jednu osamocenou krávu, Javo, víš, co to znamená? Počkaj, najskôr si musím veci zobrať. Lebo ty si schopný to odpaliť. To je všetko moje. To kam letelo to TNTčko? Každopádne hotovo. Myslím si, že môj dům je odpálen dostatečne. Potom na streamu dodeláme zbytky ešte s TNTčkami, ale bohužiaľ momentálne máme TNT navíc. A elytra tam bola inak. Ja som ji tam dával, ja som si sebe dělal srandu. Aha, fú, som sa zlakol. Dobre, jedine poučný nie sú moje. A toto ostatné ti tam nechám. Tak a môžeme sa podívať na môj nový plácek, pokud chceš, ti môžu ukázať. Môžeme? Pojď do toho portálu. Počkaj, nemám tieto. Hoď mi nejaké raketky, tie si mi asi zobral. Yes, tak doleď ke mne. No, ťažko doletím, keď nemám tieto. A už som tady. Na, tady máš púlku. Tam. Dobre, musel som sa nájsť najskôr. Okej, okay. A ukážu ti svoj plácek. Není to ešte hotový, není tam vôbec nic zatím, je to jenom plácek. Jo, sekundu. Dobre, som tu. Tak poď. Tedy až nakonec, jakoby až ke Smilovi. Tak, teďkom tudy. Normálně do portálu? Ne. Tady už je takový offroad, víš? Jo. Ještě nemám k sobě úplně udělanou cestu, nebudu ti lhát, Javinko. Vyzerá to dobré.
Jo, je to hodně jako sofistikovaný, ale mám tady takhle vzletový plošinky. Ať můžu tady lítat, protože je to otravný, to chodí celý. Jo, jo, to máš dobře vymyslené. A čekám tady na konci na tebe. Už tě vidím. Ahoj, a tady do portálu. No tak to jsem zvědavý, kde budeš. Tak. Tady hrozně moc mobu. Oh, what? Tak, tohle se zatím můj plácek. Když tady proletíš, tak poznáš, že je to ostrov. To je prostě čistě ostrov. A tady tímhle s tím směrem, Javínko, jak letím já, tak tady mám to Ocean Monument. Hezky. Takže tady chci udělat farmu. A tak nějak tady hodně žijde jakoby pod vodou celkově. Jsem zdravý, jestli to zvládnu, protože je to docela jako velký projekt, to, co bych chtěl udělat. A budu k tomu potřebovat spoustu materiálu, spoustu času a spoustu utrpení tady budu brečet, ale věřím tomu, že to zvládnu. Já mám pocit, že máš taký jistý velký projekt jako já, lebo toho těž se bojím. Ukážeš mi ten tvůj projekt na spawnu? Doslova je tam něco takéto, hej, ale můžem ti ukázat to. Ok, tak jdeme. Ty bro, tak to si daleko, to nejdem doletět. Je to jenom 6000 a 4000 bloků, javo, to je naprosto v pohodě. Já budu čekat zase na konci, teda ať se nestratíš pro jistotu. Jo, pro jistotu. Já vím, že vy staří lidi už máte problém s orientací a tak, takže... Jo, je to tak, bohužel, Marbe má konečně pravdu. Aspoň v něčom. Koľko máš prosím tě rokov? Málo. Já si pamätám, keď si mal 17, jo? No, jim je na 20 teďka. No, to už můžeš v Amerike piť. No, můžu no. Tento rok mi bude 22, javo. Už si sedí nějaký staře. V kolik jsi měl dítě, javo? Tak 31. Mám ještě 10 let, co pohodě. To si ještě 10 let počkám. Kde ty budeš za 10 let, kámo? Kámo, já tak doufám, že na mě třeba za 15 let nezazvoní prostě 18-letý týpek a řekne čau tati. Jako, you know, že někde už běhá třeba malej Mára, chápeš? Víš, jak by to bylo bad? Ty to nevíš ani teraz představit. Ne, ani náhodou, kámo, si to nedokážu představit teďko. Nedívil bych se, hej, Davele, uklidni se, Davele, uklidni se. Koľko má Javo teda z rokov? Skoro 40. Jasné, jasné, hej. A preto mám ani neročné dieťa. Tak si to vypočítajte, ľudia, matematika. Děti starnou pomalej než staří lidi. Jo. Hele, lidi typujou. 69, 72, 69, 52. Tady někdo 25, ale to já srandu asi. Dobrý, já čímem. To čo jsem spravil, to je za čo? 7 kilometrů, 7 tisíc bloků. Že použiješ nedr, aby jsi přepravil o více než 7 tisíc bloků. Aha, tak to jsem nevěděl. Soranda. To dostal, to snač mi dostal úplně každý, kdo si ke mně šel podívat na ten plácek. Jo, počkej, já si najskor musím zobrať raketky, lebo nemám. OK. Mám hrozilo FPS, to jo. A nemám tam ještě ani vstup, tam bude úplně jiný vstup. OK. Zatím se jde provizorně tady to. A dial to, tuto ku koňom, toto je množička koňov. OK. Tady je to dole. Můžu nemůžu skočit, veď? Můžeš, no, můžeš. Tam, tam končí, dobré. Pojď. Jsem fakt zdravý. Zatím je tu iba toto. OK. To mohlo zabrat pár hodin práce. No to zabralo teda, kámo. A co, co to bude, Javínko, teda? To bude taký tajný projekt, taká... zatiaľ, čo som... Můžu to vystřihnúť z toho videa, jo? Můžu to vystřihnúť z toho videa, jestli chceš. V pohode, v pohode. Ja budem vydávať video ohľadne tohoto. A to ľudia vedia, že niečo tu je, vieš? Ale není tu povedané niečo zatiaľ, čo tu bude. Dobre. Ale jediné, čo som prezradil, že čo tu bude, lebo to je rovno pod spawnom, jo? Mm-hmm. Bude v strede obrovský strom, taký ako z Avataru, keď si spomenieš. Yes. Strom života tak nejaký. Áno, áno, taký strom života. Mm-hmm. A to je zatiaľ jediné, čo som prezradil. Jo? OK. Takže, a potom okolo budú už ďalšie veci. Takže to už zatiaľ nejdem rozprávať, ale zatiaľ tu bude taký ten strom života. Musím, steny budú zo zelenej, vlastne, čo je drevo, alebo tie zelené listy z nederu. Mm-hmm. Tak z toho budú steny, jo? Bude to tu taká, bude to dobre podľa mňa. Nechcem prezradzať ešte. A myslíš, že to si než vyjde 1.17? Toho som sa najviac bal, ale myslím si, že by som mohol. Ja jenom, že kdy má vycházet 1.17 vlastne? No, akože 1.17 prvá časť bude vychádzať asi o 2 týždne, o týždeň. Ale miner sa bude resetovať až na začiatku roka. OK. Tak to je v pohode. Takže si myslím, že by sa to dalo, ale kámo, akože... Ja akurát budem vydávať v nedeľu video od toho, ako sa to tu všetko robilo, vieš? Mm-hmm. Ale
Fú, to bola makačka. Ešte aj keď som to vybuchoval TNT-čkami a kopal. A potom, vieš, ja som to mal krásne, najskôr som to ručne robil, do polovice. Pekne som si to osvetloval a podobne. Díky. Same torčky som tu mal a podobne. A potom som pustil TNT-čka. Z vrchu, vieš, ten, čo to vypúšťa. Kamo, toto tak rozbilo, tak neskutočne to tu všetko rozbilo, že ja som tu dvakrát zomrel medzi tým, pretože si zober, že zrazu obrovská jama bez svetla. Hej, a ešte ani na stenách neboli svetla. Yes. Takže odšadial padalo na mňa všetko, to som dvakrát som zomrel. Jen tú stenu, čo vidíš tam oproti, tá je už taká, že rovná trošku, hej. Aj táto za tebou. Tieto dve steny sú už také trošku že vyrovnané, že tam už je o niečo lepšie a je to aj osvetlené. Takže ja to chcem poriadne zarovnať a podobne, ale bude to ako makačka. Ako vypadá to ako makačka, no? A kdy máš plánu to dodelať? Tak ja dúfam, že teraz začnem na streame, ak si chcem, keď budúci týždeň niekedy budem asi streamovať. Buď Twitch alebo YouTube, ešte neviem. Okay. Ešte neviem, kde budem. A chcem si tie steny dokončiť a potrebujem spraviť tú farmu na tie listy. A potom uvidíme, no. Dúfam, že sa k tomu dostanem čím skôr, akože je tu toho dosť, hej, že mám čo stále robiť. Tady máš stone? Tam mám všetko možné a to mi už odpalil creeper. Tu už vidíš, že tam chýbalo a to bolo všetko, takže to stalo sa, no. Ale teším sa na to, akože je to projekt, na ktorý fakt akože sa nesmierne teším a mám ďalšie projekty ešte rozbehnuté, také mini. Yes. Takže teraz ma akurát ten miner práve nadchol. Yes. Vieš, Javinko, co znova čekáš na môj skin? Taký, neviem, či sa mám báť, alebo smiať sa. Taký najlepší zvláštny skin. Akože extrémne zaujímavý. Určite extrémne zaujímavý. Vedel panoušek tohle. A akože dobrý, ako páči sa mi. Jako každý ví, že som hubený jak proutek, proto mu udělal telesen skin, protože normální, to je Alex, je na mě moc tlustej, víš, takže mám tolsto, protože jsem hubený jak proutek, chápeš? Chápem, úplně. Dámy a pánové, tolsto je z dnešního mineru všechno, odpálili jsme náš dům, tady Javinko ukázal trošku svůj plán, takže jsem zdravý, jak to dopadne, můžete se podívat u Java na kanále, říkal, že brzo bude vycházet video, jak to tady dělal, tolsto jámu. A tak jo, mějte se krásně, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, budu moc rád, nechat ples, nadu před odběrem klamen na kanále Java, který bude v titlu. Mějte se krásně, Marvel.store, promo kód s merchem zatím, ahoj! Čau!